Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přivítat u novýho dílu ze hry PUBG Mobile a dneska tady opět nejsem sám, ale jsem tady spolu se třemi fanouškami. Jedna je KawaiiPupCZ, máme tady Fantomase.cz a máme tady Lumir.cz a dneska si zahrajeme novou mapu Miramar a já už to spustím, protože už tady v menu čekáme docela delší dobu, za což se vám teda omlouvám. Každopádně, jsme tady opět PUBG s fanouškama. Je docela pozdní hodina, musím se přiznat, je čtvrtek v 10 hodin. Večer. Já se omlouvám, já jsem se k tomu natáčení dříve nedostal. Každopádně dával jsem to vědět na Instagramu, přidal jsem si všechny snad, nebo ještě nějaký requesty jsem tam měl, ale ještě teď jsem přidával nějaký requesty, takže pokud jste mi ho ještě neposlali, tak se mi pokuste ho poslat, ale vím, že někdo tam psal, že už je jenom snad, že můžete mít 200 přátel. Nevím, co je na tom pravdy a co ne. Každopádně, pokud by to tak bylo, tak by to bylo docela na prd. Každopádně jsme tady a doufám, že se mi to povede tady ta hra. Doufám, že se mi to povede, protože říkám, je 10 hodin a rád bych, aby hned první hra vyšla. Nechci to úplně moc stříhat a se, ty kráso, já se tady na tebe načekal. Fantomasi, neboj, vyšlo to. Snad to vyšlo a konečně snad to dopadne dobře. Snad to dopadne dobře, no. Tak, já dám taky, že bych dal taky follow. Koho bychom následovali? Ale oni tady komunikují. Já teď nevím úplně, já teď nevím, jestli to slyšíte. Já si to asi vypnu, lidi. Protože nevím, jestli to půjde slyšet nebo ne, a jestli to půjde slyšet, tak úplně nechci, aby narušovali, omlouvám se, ale nechci, aby jakoby lidi takhle narušovali to video, protože přece jenom lidi, jsme na YouTube a přece jenom přiznejme si, nejsou tady úplně jakože, každej není úplně, no nemá všech pět pohromadě, já nechci úplně to nějak to, ok, tady dali už ty, ono přece jenom se dá dobře domluvit i takhle, když spolu přímo nekomunikujete, tak přesně takhle na mapách vyznačíte body, kam přistanete, vidíte se, takže když máte aspoň nějaký menší IQ, tak přece jenom držíte se pohromadě, dáváte si nějaký předměty a takhle, že já si myslím, že komunikace tady je naprosto nepotřebná, ale ještě jednou, abych se k tomu vrátil, nevím úplně na jaký lidi jsem teď momentálně narazil, nechci úplně nikoho urazit, ale třeba tady je někdo prostě, kdo chce tady ten díl jenom pokazit, nebo takhle, snad to chápete, takže já si stejně myslím, že ty hlasy by nešly slyšet, takže já bych si tady, dalo by se říct, povídal sám ze sebou, i když to teď vlastně dělám. No nic, necháme to bejt, jdeme na to. Musím se přiznat, tady tu mapu, tu novou, co je tady přidaná, tak jsem si ji zkoušel za kamerou. Myslím si, že to není žádný jako tajemství nebo takhle, že to, jsem to jako nemohl dělat nebo něco takového. Zkoušel jsem si za kamerou a lidi, musím říct, že mě moc nebavila. Ano, řeknu to na rovinu, moc mě nebavila. Proto jsem se i rozhodl, já jsem chtěl udělat trošku jakože díl ještě předtím, přesně, že tady byla nějaká aktualizace, takže bych udělal díl jakože předtím, co je tady za novinky a takhle, ale potom jsem od toho odešel, protože lidi, vůbec mě to samotného nebavilo. Tady prostě, než na nikoho narazíte, tak to je strašná dlouhá doba. Prostě já jsem tady za tu hru, jsem tady potkal třeba dva hráče, oba dva jsem zabil a pak jsem do poslední desítky jsem tady prostě chodil sám a nikoho jsem prostě za boha nemohl najít, takže to mě na tom fakt jako nebavilo. Proto jsem se to rozhodl udělat takhle s fanoušky, že jsem si řekl, že přesně tady budeme spolu, budeme, že jo, se nějak potkávat a takhle a měla by to být větší sranda, doufám, protože opravdu musím říct, že samotnýho mě to tady ta mapa jako vůbec nebavila. Když tak mi můžete dát i vědět, já teď nevím, jak to je, jestli to je úplně stejný jako s počítačem, protože musím se přiznat, že PUBG na počítači jsem snad od nikoho, jako tady ta mapa na počítači je hodně už dávno, to samozřejmě vím. Že to není žádná novinka, co se po počítačů týče, nebo týká, ale ježiš, já nemůžu najít žádnou normální zbraň, tyjo. Potřebuji nějakou normálku. Prosím. No tohle, ježišmarja, doufám, že tady hned na nikoho nenarazím a nebudu mě tady moc oživovat hned. Ach jo, no nic, řekl bych, že jinak, tenhle díl si myslím, že bude mega dlouhý, protože než tady tu hru dohrajete, tak ono to poměrně dost dlouho trvá, takže hlavně doufám, že přežijeme až nějak tak do konce, no. Já když tak pak týmu napíšu, jestli nemají nějaký zbraně navíc, přece jenom od toho tady jsme. Ale teď se mám trošku respekt. Tady jsem poměrně dost lidí zabil, tady na tom náměstíčku, nebo nevím úplně, jak bych tohle měl nazvat. Tak tady, protože tady všechny, že jo, samozřejmě vidíte, jsou kalhoty. Lol, počkej, tamhle je 1, 2, 3, nevidím čtvrtýho, jo, čtvrtý je tady, dobrý, jsme u sebe, to je nejdůležitější. V jednotě je síla, tady asi ještě nikdo nebyl,
Zajímalo mě, kam se skočili ostatní. Hele, hologram a red dot pod minulým dílem. Jinak lidi, děkuji vám za ohlasy k minulému dílu. Lololol. To jsem slyšel dost blízko. Oh, Scar, super. A tady máme hned AKčko. Já teď nevím, oni podle mě... Ne, jsou na stejný náboje nebo nejsou? Nevím. Teď si nejsem úplně jistý. Ne, 60-30, nejsou na stejný. Super, moment, takže tady hologram, super, já budu používat spíš Scar a na ně mám red dot, ten mám raději. Protože pod mým dílem tam byla trošku taková hlasovačka, jestli máte radši red dot, nebo já nemám vestu. A pánvička, jestli máte radši red dot nebo hologram a já jsem jednoznačně pro red dot. Dvojkový scope, super, přehodíme ho na AKčko. Tak, dobrý, tým se drží pohromadě, to jsem rád, že mají všech pět pohromadě. Že jsou teda aktivní, počkej, tamhle jeden, dva, no tamhle moc pohromadě nejsou, ale aspoň se drží u sebe. My dva jsme u sebe a tam jsou taky u sebe. Už bych to neměl snad splíst pod minulým dílem, kde jsem to hrál s fanouškama, tak vím, že tam byla jedna dáma a tak trošku jsem to opomenul, takže teď my jsme tady měli mít taky jednu ženu. Takže když tak se omlouvám, pokud budu někoho nazývat někým, kdo není, ale z techniků to je opravdu těžko poznat lidi, takže mějte se mnou trošku trpělivost. Oh, to jsem já, klid. Nikdo tady není. Mě tady rozrušila ta uzina, protože jste mi říkali, že, nebo někdo tam měl strašně moc rád uzinu, že uzina je strašně rychlá, že bych si ji měl brát. Hele, tady už máme trojku, takže už jenom Lumír není u nás. Lumíre, pojď k nám, ať jsme hezky u sebe. Pojď sem hezky k nám, Lumírku, já si ještě trošku ošahávám ovládání. Opět z toho Fortnite je to pro mě trošku těžký to přihazování, ale jsem rád, že to trošku PUBG zase konečně trošku oživilo. Nic, počkej, já si odstraním ten bot. Žádná střelba, počkej, jsme v zóně úplně v klidu. Jinak jsou tady nový auta, nebo takový jako trošku víc randomnější, jsou tady ty buginy a je tady i takový Volkswagen, takový ten klasický, který já si většinou, já jsem byl tady na tom srazu a tak trošku se mi tady odstřeloval a někde tamhle vzadu jsem umřel. Každopádně, Lumíre, kde jsi? Ty jsi až tamhle dole, kámo, jo? Wow, už jsem myslel, že padám dolů. Jako mě se tady nahoře jako docela líbí, ale rád bych, aby jsme přesně se drželi pohromadě, takže možná bych za tím Lumírem doběhl, nebo ho mít jenom takhle na očích, protože já si stejně myslím, že tam nikdo není. Kde jste všichni? Tamhle? Jasný, tamhle je Kawaii. Nevidím dvojku. Tamhle je Kawaii Pav. Jo, tamhle, trojku. Fantomasy, pojď k nám. Už ho tam vidím. Střelba. Tamhle, jasný, vidím. Dobře. Jo, střelil jsem si. Dobrý, jdeme ta... cože, on to přežil, to ubralo jenom tak málo. Ty kráso. Tak já jenom myslím, že už jsem mrtvý a že mě tady budou zachraňovat. Hele, tamhle. Yes. Fantomas ho dostal. Počkej, Fantomasy, ale na druhé straně. Fantomasy, pojď k nám. Pojď k nám, fantouši. Počkej, já ho dodělám. Lol. Ten tam stojí normálně jak na popravě. Tak. to by stačilo. Počkej, to jsem mi započítal kill, nezapočítal, už jsem myslel. A ono to tak samozřejmě není. Ten, kdo ho knockne, tak ten ho dalo by se říct dostal. Tak, tady se mi to trošku nelíbí, protože jsme níž. Tudíž, kdo bude nahoře, tak má výškovou převahu. Ale dobrý. Teď úplně nevím, jestli to byl tým, nebo jestli tam byl pouze tak jako v singlu. Slyším airdrop, ale ten byl daleko podle mě. Tak, tady už mi to snad neubere. Dobrý, hele, tady je někdo autem. Wow, kecáš, zase pojedeme autem, lidi, to mě baví nejvíc. Hoši, počkejte na mě, já se tady podívám, co tady má za věci. Jasný, vy už jste ho vylutili. Dobře, au, hoši. Mám ho. Dobře. Já nemám totiž náboje, hoši, tak počkejte, já se tam mrknu. Nechte mě ho vylútit, když jsem si ho dostal. Dobrý. Yes, super. A máme tady, máme tady trojku helmu a on nemá ani tak velký damage. A já si tady vezmu
M16, protože ji používám jako sniperku. Ještě si tam na ní přepnu single. A můžeme jet, můžeme jet, můžeme jet. Jasný, nastupuju. Do auta, všichni, všichni, všichni. Lol, to je super, to je super. Hele, jsme pořád v zóně. A kolik nás bývá? 79 lidí, vidíte to. Nás prostě ještě 79. Tohle se na té staré mapě rozhodně nestává. Tohle se tam rozhodně nestává. Ačkoliv hrajeme ve squadech, což je samozřejmě jako větší pravděpodobnost, že přežijete, že jo, protože držíte spolu. Ale já tím chci spíš naznačit to, že tady než se najdete, tak to je prostě, to trvá strašně dlouho. Tady jsou ty... Jo, aha, Fantomas někoho viděl. Fantomas někoho viděl. Fantomas je odkud? Tamhle vzadu, ok, tak ten už leží. Tyjo, tady se není za co krejt, jo. Tady se není vůbec za co krejt. Tady chodím trošku tak jako na... O, tamhle byl druhej. Wow, wow, wow. Máme všechny teda. Máme všechny, pojďte to trošku prolutit. Nech mi tam prosím, nech mi tam něco. O, ten toho nic moc neměl. A ještě tamhle vzadu, ale. Ono je to docela daleko, ale wow, já se vůbec nesoustředím, vůbec jsem se nesoustředil. Jenom jsem zase kecal něco o tom, jak se tady máme těžko najít, jo. Ale to je pravda, ona ta mapa je dost rozlehlá. Ale tamhle toho jsem každopádně viděl. A je dole. Lidi, pojďte mi nějak pomoct, já mám pocit, že tady nebyl když tak jediný. Střílíte tam ještě po někom. Jste úplně vzadu. Vy jste úplně vzadu, já se tady docela bojím. Oh. Karsi nevezmu, ne, nevezmu si ho. Skipnu to. Kde byl tady ten týpek, kam se odplazil? Tady. Náboje 15, jo, ale já mám teď stejný náboje, jo. To je docela na prd. Mít stejný náboje, ale máme jich dost, takže mi to problém nedělá. Protože já opravdu to M16 využívám rád k tomu, že s ní střílím jakožto se sniperkou, protože Karem, jako ono, jak je to na ten jeden náboj. Hoši, je to v pohodě, teda hoši a dámo, omlouvám se. Je to v klidu, můžeme ga... Odkud? Nebo to bylo omylem, taky se mi to stává, ale... Hele, airdrop. Pojďte k tomu autu, že kdyby ten airdrop náhodou vypadl nějak dobře. Mohli bysme k tomu jít. Lo, kdyby to teď vypadlo, to by byla sranda. Prosím, já natáčím. PUBG bůh. Já natáčím, prosím, ať to vypadne. Tak ne, no, tak ať to nepadá. No. Hele, tady má kavaj, tady má docela toho málo. Počkej, nemůžu já ti tady vyhodit nějaký bandáže? Já bych řekl, že můžu a taky ti tady nějaký vyhodím. Návem si. Nechceš? No tak já si je vezmu naspátek, no. Tak pojďme do auta. A někam se přemístíme opět. Jako ona ta zóna zužuje se docela k vodě, takže bychom se měli... měli bychom se najít, hlavně nás nepřejeď, Fantomasy. Tak, do auta a jedem. Fantomasy, vyber nějaký místo. Moc tady tu mapu ještě neznám, zahrál jsem nějaký 3 hry za kamerou, z toho 3 hry mě opravdu, jako musím říct, moc nebavily. Jak už jsem zmiňoval, takže... Lol, to je super, jak sedí na té korbě, koukejte na to. To je mega. To je mega lidi, to se mi mega líbí. Du. Musím dávat větší pozor a možná i se trošku takhle... Oh, už vystupujem, ok, dobře. Někoho jste viděli? Jako ono asi projíždět se... Au, odkud? Bylo to omylem nebo ne? Tady u toho by docela chtělo komunikovat, no. Jestli jste vystřelili omylem nebo ne. Každopádně jdeme. Get in the car, dobře Fantomasy, dělej, už líp to říct nemůžeme. Hej, do auta! Dobře, kavaj. Alumír, dobře. Jsem rád, že jsem narazil na v pohodě lidi, kteří mají zase všech 5 pohromadě a chtějí spolupracovat, to je dobrý, zdravý tým. Potřeba baterky. 20%, doufám, že se nějak nepřerušil zvuk nebo něco takového, když tak vám to doladím, protože tady to mi většinou natáčení docela dost často překazí a já bych to mohl teoreticky hodit na nabíječky, ale bojím se, dobře Fantomasy, ještě ho dodělej, když ho přejedeš, ještě jednou doděláš ho tím? Ne, nedoděláš. Je tu hej,
Nice, nice. Nechali jste mi tam něco? Thompson, nic, nic, nic. Já vás radši budu krejt. Jestli si nikdo nepřijde vyřídit účty. Tady s ním, zdá se, že ne. Dobrý, jdu do auta. Já jsem vzadu. A můžu ne takhle střílet? Jo, takhle můžu střílet. Wow, to je super, to se mi líbí. OK, jedem. Kdo řídí teď? Kavaj. Kavaj, na jaký místečko potřebujeme? 63, lol, pořád 63 lidí, to je prostě... To je strašně moc. A tím trošku narážím na to, jestli bych měl tady těch dílů, jakoby takhle s týmem, že bych teď proházel tady po té hře, že bych proházel právě tým a že bych natáčel zase s někým jiným, aby se to rychleji jakoby střídalo právě s váma, s fanouškama, abyste měli větší šanci si se mnou zahrát. Ale lidi, koukněte na ty hry, jak jsou prostě jakoby dlouhý, já kdybych to usekával a dával jsem jenom koho zabiju a takhle, tak si myslím, že to není úplně moc zábavný, dalo by se říct, že takhle, když hrajeme pospolu, tak si myslím, že je to mnohem lepší. A vždycky takhle ta jedna hra si musím, musím říct, že mi to takhle vyhovuje víc. Koukáme na airdrop, zdá se. Uvidíme, jestli nám vypadne nebo ne. Nevypadl. OK, dobře, nevadí. Jedeme zatím. Vypadl, pozor na to. A Kavaj zdá se, že to spozorovala a vyjíždí tady kopec, jak kdyby tady jela nějaký rally pouštní. Neviděl jsem nikoho tamhle dole, nebo to byl keř? LOL. No. Kavaj, vymotáš se z toho. Počkej, Kavaj se z toho dostane, kam utíkáš? Lumíre, co blbneš? Lumíre, tady není kam pospíchat. Nebo jako je vlastně, no. Počkej, tohle už se mi taky nelíbí, pojď ven, Kavaj, ven. To jsem byl já? Ne, to jsem nebyl já, zase tady jsem slyšel nějakou střelbu. Oči na šťopkách, týme, oči na šťopkách. Vpravo čistý. Tam bude bez tak jenom jedna sniperka. Nebo mají to vychytaný tak, že z toho padá víc věcí. To by mohli být, to je docela jako základní, wow, ono to je ještě daleko. To je docela taková jakoby základní věc, musím říct, že když hrajete ve squadech, tak by toho mělo být samozřejmě víc, jako tomu je ve Fortnite, kde tomu opravdu tak je. Jinak co říkáte na můj nový outfit, dal jsem si tílko, si to trošku tady opálit a záda, lidi záda. Mám ho. Teď se bojím, jestli tam nebude mít někde tým ještě nad tím. Teď tam se bojím, že tam bude nějaký týmeček, ale dobrý. Měl u sebe velký kulový. Oni už budou o airdropu. Tady to oko je dobrý. Tohle oko mi naprosto vyhovuje, že prostě běžíte a můžete se takhle rozlížet. Teď mi to musím říct zachránilo zadek nebo někomu z mýmu týmu. Ale tohle mi opravdu vyhovuje. Super, 3 kily, 41 dokonce. Lidi, tohle, další, Fantomas. Počkej, Fantomas je tady, kde jsi viděl Fantomasy? Tamhle a tamhle vidím, jasný. Neboj se, fantíku. Viděl jsem tam kousek a to podle mě keř nebyl. Tam už to vybrali. Lol, možná toho kara jsem si měl vzít. Kde pak je, Fantomasy? Hlavně k sobě lidi. Už jste to vybrali, asi tam nemá cenu chodit, že ano. Tamhle někde na tí 345. Podle mě tam ještě někdo bude. Další střelba. Jo, tamhle vidím. Ty kráso, škoda. Škoda, taky bych ho možná sundal. Dobrý, to je so far so good. Jak to tam svítí, dobře lidi, dobře. 35 dokonce, já se pořád tady napravo, pojďte tímto směrem. Já pořád jsem si jistý, že jsem tady nikoho viděl. Ono strašně těžký tady někoho spozorovat, protože tady v těch krajinách, podle mě, jakmile si lehnete na nějaký tmavší místo nebo něco takového, tak je to strašně těžký odhalit. OK, tým jde pro looty, dá se. Já jsem tady, nebyl to fakt keř, nebyl to tady ten strom třeba? Asi jo, ale je to strašně těžký lidi tady sledovat. Musím říct, že jo, že dost jako píšete, že tamhle jsem někoho přehlídl. Ale věřte mi, není to sranda lidi. My jsme úplně tutově v zóně, já bych si našel nějaký hezký místečko, někde tady nahoře, kde bych to tak jako kempnul, protože jsme na supravém místě, sezónou se celou hru pohybujeme dobře, takže bych to tady nakempnul,
počkal si, jak sem bude postupně docházet, no. Tyjo, tady prostě, když bude někdo tamhle na tom. Lol, další jste tr... Lol, týme, vy jste úplně pro... Vy jste úplně profíci, já jsem rád, že jsem trefil aspoň ty tři. Ale teď se cítím úplně jak slepý, jak patrona. To mám z toho, jak furt koukám do toho mobilu. Tamhle spadl airdrop. Možná bych se tomu, jak tady běží právě Kavaj, tak bych se možná taky k tomu trošku přesunul, i když mám pocit, že ona jde tady pro ten loot. Jak tady umřel ten jeden. Ale taky aspoň trošku pokrém, ne? Taky aspoň trošku pokrém. Co říkáte? Střelba. LOL. Tyjo, a to je všechno kousek od nás, to je všechno kousek od nás. Dobře, hoši. Hele, hele, teď vidím já už. To chce toho Skara, to chce toho Skara. Au, au, au. Jde tam další. Yes. Dobrý, je dole. Ještě ho dodělám. Mám 21 návodů, lidi, dodělejte ho někdo. Vidíte ho vůbec? Počkej, já možná... Možná si troufnu na takovou... Na takovou debilní věc. Ale potřebuji fakt šetřit jakože náboje, no. Fakt sorry, kámo, že jsem tě takhle zesměšnil, ale potřebuji fakt jako šetřit náboje. Takže jsem se prostě uchýlil tady k tomu, no. Prostě ponížil jsem tě pánvičku, no. To se nedá nic jako dělat. To se nedá nic dělat, ale tady to je slušný. 15 do konce lidi, 15 do konce. Jenom já teď fakt doufám, že se mi třeba nevybije ta baterka, ale ono by mě to ještě mělo upozornit. Když se to bude blížit na už 5-10%. Spíš mám strach o ten zvuk, ale já si myslím, že tolik střelby tady nebylo. Že ten zvuk, když tak se vám nějak pokusím nahradit. Ať už nějakou muzikou, nebo sem tam nějakou tu střelbu sem přidám. K tomu, to už jsem občas i dělal, to už jsem občas i dělal, protože přece jenom, když mi přece někdo zavolá nebo takhle, tak ono to nahrávání přeruší. A občas to i trošku blmne, no, takže doufám, že se to teď nestane, protože to máme úplně slušně rozehrátý. Mám 6 kilů, což si myslím, že je super, což si myslím, že je super. Já vím, že asi nikomu se to líbit nebude, že mě opět prohlásí za nějakou věc, ale já si myslím, že pro mě, za mě to je super, za mě to je super. A dám si jeden energy drink za odměnu a jdu tamhle za týmem, ať nezaostávám. Ty už opět někoho našli, zdá se. Lol, jak tady leže, ježišmarja, to mě baví lidi v těch squadech. To mě tak baví, strašně baví ta spolupráce na tom. To mě na tom baví jakože nejvíc, spolupráce. Možná bychom se někdy fakt za kamerou, já bych tak strašně rád streamoval už, ale doufám, že v létě to nám nějak dokupy a v létě bych mohl streamovat, ať už právě to bude s lepším internetem, s lepším zařízením a tak dále a tak dále. A už bych to dal dokupy, aby jsme mohli streamovat, abych přesně přes ten stream tamhle hoši. Dobře, teď mám podle mě jsem ho ani jednou netrefil, ale... Dobrý. Lidi, tamhle bych si dával pozor na tu. Tam vidím největší nebezpečí, tady si myslím, že by to mělo být v klidu. Že teď jako zákon schválnosti tam určitě někdo vyskočí. Ne, zdá se, že dobrý, zdá se, že dobrý. Další střelba. Zezadu podle mě v pohodě. Zezadu v pohodě, vybrali jste ten loot? Že se vůbec ptám, že jo? Že se vůbec ptám, ukažte. A jo, vzali jste ho, to je ono. To je ono, nikoho nevidím, nikoho nevidím. Nevím úplně, jestli se mi to líbí tady takhle bejt. Tady takhle ležet, přece jenom jestli... Já možná trošku budu krejt záda lidi. Možná trošku střílejte dopředu, já budu krejt záda. Kono, oh, dobře, dalšího sejmnuli. Já mám dvojkový scope, já tam toho moc nevidím, no, ale tady zezadu toho vidím dost. Takže já si radši budu počkat, budu čekat tady na to. Zase postupujeme, ještě bych počkal. Já půjdu rozhodně tady za ten kopeček, tady se mi to líbí víc. Tamhle nalevo v klidu. A jo, tamhle, hele, tamhle zádu ho vidím, ale podle mě s mým dvojkovým skoupem si moc neškrtnu. Airdrop spadl tady doleva. Ty teď doufám, že nedělám blbost. Dobrý.
To se jmenul Fantomas, dobře Fantomasy. Jdeme směrem teda k airdropu, jo. Jako, my jsme čtyři, zbývá tady sedm hráčů ještě někde. Sedm hráčů, to by možná mohly být dva týmy. Nejlepší by bylo, kdyby to nebyly dva týmy. Tady se bojím té levý strany, strašně tady toho se bojím. Že tady někdo bude na té skále. Tamhle zádu je. Oh, dobrý kill. Yes, a je tady. Super. To jsem přesně čekal, to jsem lidi přesně čekal, tady to. Na to si musíme dávat pozor. Odkud? Pojďte pohromadu, pojďte k sobě. Pojďte k sobě. Dostal zo. Dobrý. Dobře, dobře, dobře. Dobrý je to, dobrý je to, dobrý je to, so far so good. Tak tady to je moje taková oblíbená fráze, ty lidi, já už se teď docela dost mega jako soustředím, protože už zbývají poslední tři. Je nás sedm, my jsme čtyři, sedm minus čtyři rovná se tři. Kdo by to nevěděl, tak nemáte zač. Scar, bandáže, nic to nepotřebuji. Nám si ten Red Bull, nikdy nevíte, kde vám bude oh, on našel Heikala! Super, nebo ona našla Heikala, protože má pocit, že zrovna tady Kawaipau je zrovna žena. Každopádně tři zbývají, pojďme do zóny, Kawai, pojď do zóny. Lol, to je hodně malinký, to už je hodně malinký. A mám pocit, že tohle je ten zbývající tým, no. Že tam ty ještě nějak tak chodili po jednom, ale myslím si, že tohle je zbývající tým. Máme, měli bychom mít teda tu výškovou převahu, protože tady nahoře se mi, ačkoliv jsem předtím říkal, že se mi to nelíbí tady, tak když jsem tam nahoře, tak přece jenom mám trošku jiný sebevědomí. A už jsme je našli. Yes, jeden dole. Dobře, Fantomas. Tam byl jenom jeden. OK, dva zbývají, ježiš lidi, to už musíme dát. To už musíme dát. Zóna je tam tím směrem. Lidi podle mě budou, tady podle mě nebudou, jako nemám, nechci si hrát na chytráka, ale podle mě oni budou směřovat do zóny, která je tímto směrem. Takže budou někde tady. Děkuju. Tady Lumír to kempnul hezky. Tady Lumír to kempnul, dobrý, dobrý. Ještě tamhle nahoře, ty, já mám nové chuť si tady vzít dřevo a nové tady postavit schody, ty jo. Ale pak jsem si uvědomil, že jsem v PUBG. Střelba. Nevidím nic. Fantomas tady je dobře zatím schovaný. Fantomas je hodně slušně. Já půjdu tady blíž, tady na to. Teď už je musíme vidět, podle mě už jsou dávno v zóně. Ježíš Maria, doufám, že teď už tady nikdy není viditelný, já ho nevidím a vy se mlátíte hlavou o stůl, že ho nevidím. Za náma v klidu. Wow, my už tady normálně stojíme úplně na férovku tady stojíme, úplně jako pojďte si, už vylezte, ať vás můžeme zabít, prostě nás nemůže nikdo zabít, jo, úplně se cítíme jak největší kingové, podle mě tady. Lol. Tak kde jsou? Počkej, tamhle auto. Bylo tam předtím nebo ne? Nejsem si jistý a tady těch skal se docela bojím. Lol, a to už si ze mě děláš srandu, ne? Tady musí někde být, jo, normálně mi prodlužují natáčení. A je to tady. 10% lidí baterky, 10%. Pojď, oni mi normálně chtějí, aby se mi vybil mobil. Už si beru do ruky Skara. Nejsou za tím autem? Ty, já fakt nevím, kde můžou být. Oni, to je klasika, oni už se tady jako budou schovávat, no, protože přece jenom jsou 2 na 4. Ale tak to nemůžu přece prodlužovat, ne? Jak to chtějí jako,
Jak nás chtějí jako porazit, to si nejsem moc jistý. Nechcou fakt za tím autem, já být jima, tak jsem rozhodně za tím autem. Oni tam nejsou, no, jde vidět, že nejsou já. A tamhle to auto, není to živý auto. Tamhle Fantomas, tohle je přesně to nejhorší a to je přesně to, co oni chtějí dělat. Nás chtějí takhle rozdělit a pak nás tady, jeden po jednom nás tady hezky pozabíjej. No nic, já jdu pomoct Fantomasovi lidi. Hlavně musíme držet při sobě lidi, musíme držet při sobě. Fantomasy, žiješ. Wow, co to tady je? A jestli měl někdo nějaký hezký Red Bullek, nebo chtěl si dát, tady budou. Hele, já umřu jako první lidi. Střelba. Děláte si srandu, že tady na tom kousíčku se nenajdem, jako vážně. Děláte si ze mě srandu, kde jsou? Jo, už je jenom jeden. A už to vidím, už jenom pět, OK. Tak tam ten kill jsem úplně... Je to tam! Oh, wow, lidi. První hra v 10 hodin večer. Lidi, už můžeme jít spát. Jak jsem dopadl? Oh, 97, druhý nejlepší z týmu, Fantomas první. Ale já si myslím, že všichni, Fantomas mě 15 kilů jako vážně. Wow, tleskám Fantomasy, každopádně super hra, mě úplně líto už to prodlužovat, protože jednak chci znát, jestli jsme to dotočili, jestli se nějak nahrávání nepokazalo nebo něco takového. Doufám, že ne, protože tady ta hra byla naprosto epická. Lidi, já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí, doufám, že vás tady to video bavilo, pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád. A my se uvidíme u příštího dílu tady z PUBG a pokud si chcete se mnou zahrát, sledujte Instagram, máte ho v popisku videa, sledujte story, vždycky tam dám, kdy půjdu natáčet právě s fanoušky, každopádně děkuju tady Fantomasovi, Kavaj a Lumírovi za to, že jste si dneska se mnou zahráli, už můžete jít spát a já už to nebudu zbytečně prodlužovat. Děkuju vám za zhlédnutí a uvidíme se příště, tak ahoj.